Čau lidi, u dalšího videa jsem tady společně s Ladislavem. Halo. Čau. No a teda budeme hrát Skywars zase na serveru Hypixel. A ten zase ze série Lamky z jamky. Doufám, já jsem zase viděl, že se vám ten minulý díl zase líbil, tak natáčíme další. Tato série by měla mít 20 dílů. Že jo, tak kolik? Tak 20 dílů to bude mít prostě. No a já to nebudu zase hrnout, nebo jak se to říká. Tak jdeme na to. Nebo já bych se zase kecal 4 hodiny. Hodiny. A já tady budu kecat zase 4 hodiny. A vojme s něho huláka. Huláka? Ty krásovej. On si mě, já tady stavím a on se ještě do mě ani jednou nestrefil. Hej, skoč. Proto se to jmenuje Lamky z jamky. Jo a když tak, kdybyste se ptali, tak my schválně failujeme, jo. Ne, já si jen srandu, nefailujeme schválně. Jo? Schválně jo? Jo, schválně jo. Taktika se budem snažit a uvidíte, že to vyhrajeme. Jo, takže jako vždycky dáme si 3 Skywarsky a 1 Mega Skywars. A potom to ukončíme. Takže ještě nám zbývají 3. Takže jdeme na to. Pojď dohromady jich jako je 5. Co si bere tam? Ne! Spadne. Ty kráso, tak to bylo úplně napínavý moment. Napínavý momentík. Dělej. Stav se. Nestavte. O, bacha! What the fuck? Jak to padá? Jak vojku. Takže už mám za sebou 2 Skywarsky, takže ještě co? Vlastně ještě máme před sebou ještě 2. A potom je to Mega Skywars, ne? Docela takový prdlej kam. Ne, portlo. A snaž se portovat. No tak snaž se portovat tak normálně, aby to šlo. No a jak asi? Tak já nevědím, když tam je 24 lidí. Jo, jasně. Ježíš, co to je za debil? Tak už mi portni, vole, to je podle plný. Tak mě nepůjde vesnice. No tak ale když je to asi plný, kamo. Vidíte, jak se stěžuje, že mu prý nefunguje klávesnice. Tak já ti dám sílko, chlapečku. Nedá, bez to lagovat. Jo, věřím ti. Nevěřte mu. Je to podvodník. Hej, ale nic. Rusák tam napsal kdo? Tým? Kdo? Kdo? Hej, on jeden Čech napsal kdo místo k. Kdo? No. To neskočím. Hej, si máš lepší meč? Kde, jaký? Dole. Si dole. Bacha, jdou do nás. Jedu se sundal. Jaký ale? Jo, tam ty. Fakt, co to za lamy. Tohle to bylo těsný. Jak to, že mají oba 2 luky? 2 jináčí heky. Padni. Ne. Fajn si ten má určitě regen v sobě. A on je hituje, já umřu. Za tebou, budem zase trollit. Jo. Tady se zase budem killovat. Ne, a dívej.
Sem si dáme také to zábralí. Bacha, sem si dáme také to za... Nelikan! Ty kokos! Ty kokos! Ty ho tam. Nič to. Mám Oni to. jsou tady! Ne, budou nás citovat, to jsme docela teď nevymysleli. Pojď! Kašli na ně! Kašli na ně. Aha, tak nekašli na ně. Bacha! On to kope! Jak jo? Hodí regen. Bacha, on to kope! Vypadni! Pojď nahoru. Kde jsi? Tak to jsme je dobře vytrolili. Bacha, kope se! Jo, a tak já mám Jedna půl. Ty krávo. Jo, mám jedna. Ty vole, já mám taky, já mám dvě, 1,5. Ty vole, já mám 1,5 a nemůžu, kámo. No taky ne. Já mám 3 jabka. Nemáš regen? Právě nemám, kámo. Jo, jednou jsme zabili. Bacha, půjdaj nutě! O, co to bylo? Ty krávo. Ty kráso. Co to je za knobek? Má ten slime nebo ne? Ne, nemá. Tak tohle byly hacky. No knobek. Hacking. O, takový hacky. Hej, já mu to neobral ani hápko. Co to je za hack? Co to je? Co to je za hacky? Má jenom dřevěný meč, tak to je very blbé. To máš 2 a on má 5, kámo. Můžete vidět zde? Fajt. Tak to je jedno. Takže ještě jedno Skywars. Co? Mega. Ale tak už tam dáme mega. Teď to bude už poslední. Mega je, že tam je 5 týmů. Jak máte? Počkejte, mě někdo volá. Omluvte mě. No? Jo, dobrý. Je takový Prej, ať mu nekazím video, tak já mu teďka zkazím video úplně celý. Jo, takže jsem tady, už mu volal mi kámoš, že bych chtěl ode mě koupit takovou tu hru jednu na Xbox. Jakou? FIFA? Ne, Call of Duty. Black Ops. To je jedno. Tak kdy už to začne? Za 100 sekund. Za 100 sekund, to bychom tady byli ještě. Za 100 hodin. Za 100 hodin? Ano. Doufám, že to video bude bez lagu, kámo. Hej, teď se tady úplně bugnul. On má flyhack. Jak to, že máme modrý? To se mi nelíbí. Nedělej mi to, je mi to nepříjemný. Jo, mám meč. A dialegíny. Já jsem skoro full dia. Já mám diameč, luk, 30 čípů, použon, kuře, chicken, 2 lávy a... Ty máš jináčí výbavu. A fire resistance. Fire resistance. Čum, já jdu po nich střílet, hej. O, co to za hacky? Já jsem vystřelil ohnivej šíp, viděl jsi to?
Jo, a jak jsi to udělal? Nevím, protože jsem dostal nějaký kombo. Já chci kombo. Jo, když mu dáš headshot, tak když mu zamíříš na headshot, tak mu dáš critical. Aby tebou se k ním stavím. Tak se stav? Ty se stav, ne? Já tam snipím. O jasně, hej, prý, že se mám stavit. Bacha! Ty mi nemůžeš říct dřív! O, já jsem tam zase ten critical. O, dobře náš. Já jsem si ho tam dal. A nebo ne? Ne, já jsem ho vystřelil. Pokud máš enchantovaný ten luk, tak si nedal critical. A ty máš enchantovaný, ty si to neví. Jaký enchantovaný, já žádný nemám. Čím já tady nehodil. Troll takovej! Viděl jsi to? O Protection 3, cože? Jo, já jsem ho schodil! Lama, konfirmat. Tyvo, to nedám. No, dobrý, jsem to dal. Mě krešne Minecraft, já mám plný dropy. 27 lidí jenom. Jedu do věže, jedu do pirátu. Já si zdrhám. To se nedá kam. No víte, tak bych taky zdrhal, protože já mám plný lagy a bojuju tady ještě. Jo, mi tam dal lávu! O, co to je za hajky? Co to je za hajky, takový knobek? Ne, já jsem umřel. Jo, takže tady vidím zpětátora Ladislava, čau. Vidíte, jenom jeho postel, si taky vemu postelku. Tak, dáme F5 a... No a já se s vámi asi tady u dalšího videa loučím a u dalšího videa čau. Čau.